Je to taková malá výstavka naší babičky, mé ženy Jiřiny. Tam uprostřed vidíme její portrét. Ten vznikl na Milevském gymnáziu, když tam nastoupila po vysoké škole v 50. letech. Měla tam kolegu malíře Karla Stehlíka a jeho syn dělal zkoušku na vysokou uměleckou a měl za úkol namalovat portrét. Požádal Jiřinu, aby mu postála, a přitom jeho otec namaloval tento portrét a zabalil ho a po své dceři ho poslal Jiřininý mamince do Budějovic. Jiřina přijela domů a měla tam tento krásný portrét. Takže to je mladá profesorka češtiny a ruštiny na Milevském gymnáziu. Po levu je portrét ovšem o mnoho a mnoho let později. To už byla Jiřina zasloužilou babičkou a bylo to na jednom farním výletě. A z toho výletu také pochází ta fotografie napravo a to je babičina Jiřinina vnučka Tereska. Ta si zakázala, že pan farář ji nesmí fotografovat. A když potom babička tu fotku ukázala Terese, tak to jenom pohrdlivě se otáčela a dyká mu zakázala, aby mě fotografoval. No ale fotka je to krásná a visí tady. Asi ji tady necháme na památku. Dole je několik fotografií a to je Hanička, která se narodila v 65. roce. Jiřina taky hrozně trpěla. Poslední roky měla ztrátu imunity, měla jednu infekci za druhou, smrtelné infekce s nasazením veškerých moderních léků překonávala. Po Vánocích sváťa jí velice pečlivě ošetřoval a vzal si ji do sušice, do své rodiny, opatřil jí postel pro dlouho ležící, která měla jakousi automatickou madraci, která neustále se nafukovala a měnila tvar, aby nemocný se neproležel. Na Štědrý den jsme se tam sjeli, udělali jsme si tam Vánoce s Jiřinou ležící. Potom jsme se mezi svátky rozejeli a na nový rok zase jsme se sešli a ovšem to už jako se zdálo, že je Jiřině lépe, pomocí té postele jako lépe spala a tak se jako v celé rodině ulevilo a sváťa byl šťastný, že je babičce Jiřině lépe. Na nový rok ležela tam na lůžku v pokoji vnoučata kluci Honzík a Matěj si tam hráli u stolu, sváťa procházel pokojem a jednou se podívá na babičku a vidí, že nedejchá. Tak takhle uprostřed svých vnoučat se rozloučila s tímto světem. Hanička se narodila v 65. roce. Přivezli nám ji tenkrát naši
známý z porodnice. Bylo to v dubnu, bylo to radostné jaro a Hanička byla takový hravý, milý dítě, co ta si nahrála se svým bratrem Svátíkem. Když jsme byli u jezírka, já jsem jim tam na jezírku udělal takový vor. A Hanička se Sváťou na tom voru dováděli a říkali si žungér, žungére. A my tam chodili okolo jezírka, sbírali jsme houby a oni tam dováděli a volali na sebe a smáli se a znělo to tam po celém lese. Nezapomenutelná vzpomínka na tu krásu. No a to vše skončilo v 80. roce. Hanička trpěla takovými migrénovými záchvaty bolestí hlavy. Říkali jsme si, no tak má to po mamince. Jiřina taky mívala takové bolesti. A bylo to v říjnu. Byli jsme odpoledne venku a Haničce jako nebylo moc dobře. A večer jí rozbolela hlavička. Nemohla spát. Já jsem jí říkal, hele Haničko, pojď, půjdeme se projít ven. Svítějí tam hvězdičky, je tam taková čerstvá nálada. Může ti to trošičku prospět. Vstal jsem z postele a Hanička vstala také a jenom zaúpěla. Au, au. A padla na zem. Já jsem jí zdvihnul na postel. S hrůzou jsem poslouchal, že jí přestává být srdce. A tak jsem jí rozdejchával do plic. A vždycky, když jsem jí jako oživil, tak zase jí srdce začalo být. Byl u nás pan doktor Kalenda, který bydlel nad námi. A k naší hrůze konstatoval, že Hanička je mrtvá. Byla to tedy strašná bolest pro nás, pro všechny, no a zvláště pro maminku. No a dneska po tolika letech Haničce už by bylo, to už by byla čtyřicátnice Hanička. To už by byla také maminka. No, dneska tedy maminka je mrtvá a už, jak se říká, je tam s Haničkou. Tak nakonec se tedy tam sejdeme všichni. My jsme se s Jiřinou sešli poprvé na horách v Krkonoších, na chatě v Černém dolu, kde jsme byli o vánočních prázdninách. Jiřina tam byla s celou skupinou svých budějovických kamarádů, skautů, členů skupiny Kruh. A byl to takový pravý, krásný, ještě jako studentský pobyt na horách. Pochopitelně se všemi půvaby, se sportem, s tím, jak jsme si tam vařili, s tím, jak jsme tam spolu trávili večery. A
Já jsem potom jezdil za Jiřinou do Milevska na gymnázium se podívat, ale hlavně jsme vždy vyrazili někam do okolí. Já jsem přijel na kole a jeli jsme se spolu projet. A Jiřina tam vyučovala tenkrát češtinu a ruštinu. Ona totiž odmítla umístěnku, že nechce být v Karlových Varech, že chce být někde poblíž domova, že už má staré rodiče. A tak jí tak trochu jako za trest dali do toho Milevska. Dostala maturitní třídu, nastoupila spožděně, už několik měsíců po začátku školního roku, a v podstatě to bylo takové umístění, dalo by se říct, jako na oddělanou, aby tedy tam s tou maturitní třídou zkrachovala, protože Jiřina nestudovala ruštinu. Chtěla studovat angličtinu, ale tenkrát musela studovat rumunštinu. Takže měla veliké štěstí, že bydlela v rodině židovských, ruských emigrantů, a s bábuškou, která byla většinou stále doma, si ráda často popovídala parusky, a tak se vlastně tu ruštinu naučila. Potom po nocích se doučovala gramatiku a všechno potřebné, a nakonec tu třídu, tu tenkrát maturitní třídu, připravila skutečně k maturitě, a všichni jako ty děti vycítili, oč jde, že tam chtějí Jiřinu potopit. A tak se učili, naučili a opravdu úspěšně maturovali. A tím se Jiřina jako probila na čestné místo, museli uznat, že něco umí, a nemohli ji vyhodit. Tak to byl ten začátek, kdy jsme se poznali, a potom se měl narodit kluk. To tedy jsme nevěděli, že to bude kluk, že jo? Tenkrát se to ještě nezjišťovalo. No, ale tak jsme se jako sezdali, došli jsme v Bechyni na městský úřad do obřadní síně. Tam jsme tedy splnili všechny ty potřebné úkony a dali jsme si svatební hostinu tím způsobem, že jsme své svědky pozvali do restaurace v Lázních a dali jsme si tam řízek. My tenkrát jako moc peněz neměli a byli jsme tak trošičku jako v běhu, protože Jiřina dojížděla do Milevska, já jsem pracoval v Bechyni v lese, a nemohli jsme jako žít, nemohli jsme tak jako dobře se připravit, abychom udělali svatební hostinu, protože jsme neměli jsme peníze. Jiřina byla po vysoké škole a já pracoval jako začátečník v lese, a ty výdělky byly úplně mizivé. Teď Jiřina, když nastoupila v Milevsku, tak měla 900 korun platu. No a já jsem v lese, řekněme, když jsem vydělával 1500-2000, tak to byl královský plat. A začínali jsme, že jo. No. A ten první rok já jsem v létě vedl turistický tábor
v židový strouze. Měl jsem tam takovou, dá se jako říct, budku pro vedoucího a tam jsme i spali. A no tak někdy jsme šli domů, ale většinou jsme tedy spali tam na táboře. A byl krásný podzim. Tak teplý podzim, že v říjnu jsme se ještě běžně koupali a Jiřina 3 dny před odjezdem do porodnice ještě plavala v řece. A ten kluk se narodil úplně opálený. No a zajímavý bylo, tedy pozoruhodný bylo, že bylo takové teplo v říjnu, taková atmosféra, že večer, když se narodil, pak se jmenoval Přemysl, že jo? Tak večer, když se narodil Přemysl, se strhla strašlivá bouřka, pravá letní bouřka s blesky a hřímáním. A do toho se ten kluk narodil. Mohli jsme tedy z toho odvozovat, že to bude nějaká bouřlivá a tvrdá povaha. A taky to tak asi je takový výkonný a ohromný a bouřlivý. No a tenkrát jsme to tedy brali jako takový dar té přírody, ve které jsme žili, ve které tedy Jiřina měla možnost toho kluka, dát tomu klukovi slunce, dát mu všechno potřebné. A on se narodil opravdu přes 4 kila a kluk zdravý a silný, no co lepšího jsme si mohli přát. Tak zní to šumění v korunách zelených lesů, když přichází jaro a ptáci se vrací. Tak zní to šumění v korunách zelených lesů, když odchází léto a slunce se ztrácí. Tak zní to šumění v korunách zelených lesů, když sněhové mraky oblohou pádí. Tak zní to šumění v korunách zelených lesů, to šumění větru, věčného mládí. A za stromem strom roste a padá, za lesem les obzory halí. Do mechu slož znavená záda, nebe tě únavy zbaví. Květem a plodem bude tvé tělo, kmenem tvůj dům, života hrad. V proměnách pochopíš podstatu celou, po které tolikrát budeš se ptát. Proč zní to šumění v korunách?
šumění větru věčného mládí. Aby si žil ohromen časem, koncem a počátkem, růstem a pádem. Neváhal tehdy, když je tvůj čas, a nezoufal nad tím, když tělo tvé zvadne. Volání odpoví, když volátku slyší, nadšeně uvítá ozvěny hromu, po každém skonání postoupí o kus výš, po každém zrození zaspívá znovu. Ať zní to šumění v korunách zelených lesů, to šumění větru. Věčného mládí. Tak jsem vyspíval svou otázku, proč tedy jsme jako ta součást toho věčného života, kdy strom za stromem roste a padá a za lesem les obzory halí. A hledáme, hledáme i nejdokonalejšími vědeckými prostředky to, proč tedy sem přicházíme. A nenacházíme nic jiného, než tu odpověď věčného lesa. Že máme za úkol sem přijít, odchovat děti a odejít. A nevíme odkud a nevíme kam. A tak se tedy potkáváme dva zbloudilci vesmíru a máme děti. A v tom je celý původ našeho života. Radost z těch našich dětí. A ta radost byla vždycky ohromná a určující. A když jsem vedl plovárnu, tak v létě jsme tam spali ve srubu ráno, nad údolím vycházelo slunce a já jsem nasedal na lodičku a vesloval jsem proti proudu a tam jsem sekal trávu, abych sušil seno, které jsem potom dodával do výkupu a za které jsem dostával takový, dá se říci, druhý plat. A bylo to nádherné žití, když jsme tedy my ráno v prvním slunci, já jsem tedy vstával, děti a Jiřina ještě spali, že jo. Udělal jsem si pořádný jídlo a jel jsem sekat, pak jsem se vrátil, jel jsem do města nakoupit, přivezl jsem věci do kiosku a už přicházeli lidi a už běžel denní provoz plovárny a teprve k večeru, když lidé z plovárny odešli, jsme měli zase svůj klid. Já musel plovárnu uklidit, že jo, připravit všecko na druhý den, ještě obejít plovárnu, prohlédnout kabíny a velmi často bylo večer nějaké posezení s kytarou u ohně a ráno opět ten nádherný den, nádherný ranní svítání nad vodou. No a k
Kromě toho tedy všechny radosti, když jsme se pak přestěhovali do Týna, tak jsme tam chodili na Šlajsnu, tam jsme bývali večer až do posledního sluníčka. Ovšem, když v létě, o prázdninách, jsme byli na plovárně, no tak pochopitelně přednost měla Lužnice. No a takto jsme tedy prožili spolu, já nevím, těch 50 roků života. Po 50 letech jsme slavili v Týnském kostele zlatou svatbu. A já jsem to tenkrát bral, že jsem Jiřině dodatečně dal to, co neměla při svatbě. To už jsme měli možnost a měli jsme prostředky opravdu vystavit jako takovou tu pravou slávu a krásu svatebního obřadu. No a takhle tedy jsme spolu prožili ty roky. No a teď tedy poslední roky Jiřina byla těžce nemocná, měla ztrátu imunity, šla z jedné infekce do druhé. Nakonec tedy skončila úplně bezmocně v ošetřování. To se projevil Sváťa jako vzorný, pečlivý ošetřovatel své maminky, vzal si ji na Vánoce domů, že jo, do Sušice, takže jsme tam jeli na Štědrý den, byli jsme tam u něho, no a tam potom na ten nový rok Jiřina skonala. No a to je tak tedy stručně tento život. A musíme tedy poděkovat komu? Bohu? Nebo velkému třesku? Nebo prostě té záhadě, kterou je vesmír a kde tedy vládne nějaký intelekt, nějaká myšlenka, která je Bohem? A teď do toho ty vědci zamíchali tu singularitu, to znamená, že najednou z Boha udělají nic, udělají z něj singularitu. A Bůh je nic a ještě menší než nic, že jo. No a potom to najednou bouchne mně to připadá jako takový umělej výtvor na základě určitých údajů, získaných z průzkumu určité části vesmíru. To není kompletní vesmír. Když tedy můžeme vidět jenom 5% hmoty z celé předpokládané, zjištěné hmoty celého vesmíru, jak dalece může být náš posudek komplexní a jako skutečně navždy platný. Vždyť to se může úplně změnit dalším poznáním. Celá singularita, to je jenom nějaká částečná teorie pro částečné poznání určité části vesmíru. Takže to je záhada nad všechny záhady a skutečně i všichni vědci uznávají, že stojí před takovou záhadou, že zase nejsou schopni tvrdit a říct, že tedy něco skutečně znají a vědí. A ta tajemná síla, tvůrčí síla, která stvořila tedy to všechno, po čem šlapeme, v čem plaveme, co užíváme, po čem lyžujeme a v čem létáme a
to všechno prostě jsou výtvory tohoto světa, tohoto vesmíru a my tedy Boha nikdy nevidíme, nikdy nepotkáme, ale vidíme to všechno, co bylo stvořeno a užíváme to. A užíváme to jak velmi dobře, tak i velice zle v našich nekonečných bojích, soupeření a válkách. Tak v tomto jsme tedy žili, v tomto jsme tedy vyrostli, z toho odešla nečekaně naše Hanička, z toho teď po letech, po 80 letech života odešla Jiřina. My všichni, pokud tady ještě jsme, víme, že budeme následovat a děkujme tedy tomu té síle, která stvořila vesmír, která stvořila svět. Děkujme tomu, že stvořila i nás. Přičemž nám není naprosto jasné, proč a co s námi vlastně Bůh zamýšlí, jestliže nás stvořil k obrazu svému. A tento obraz, naše, to, co jsme prožili my v 20. století, tu hrůzu, to snad má být ten obraz toho Boha. Ne, to tady je něco nedokonalého. My jsme jenom něco, co se ještě má vyvinout. Máme dány možnosti, máme dány schopnosti, máme danou určitou boží moc. My můžeme poznávat, my můžeme myslet, my můžeme zkoumat, my můžeme objevovat a můžeme se vyvíjet. Vždyť jasné důkazy jsou o tom, že tedy svět, vesmír existuje určité miliardy let a po tyto miliardy let jsme se vyvíjeli i my. Já nevím, svého času jsme byli dinosauři. Pak jsme byli nějaký myšky a já nevím, jaký potvůrky a pak se z nás tedy udělali nějaký ty opice a nějaký ty lidé, pralidé a já nevím, co teď nacházíme ty stopy toho vývoje. A jsme schopni to sledovat a jsme schopni to systematizovat a vyvíjet z toho nějaký názor a nějaké učení. No, co tedy jako jsme a co máme být a co máme být? Přeci ta strašlivá gorila, která způsobila války 20. století a všechny ty mučení a všechny ty utrpení, to přeci není boží obraz. To je nějaká zvrhlotina. A tomu nějak ujelo. A nebo prostě to je ještě nedokonalé. To se, když tedy miliardy roků se to všecko vyvíjelo a bude se to, a má tedy další miliardy roků před sebou, tak by člověk mohl být jednou něco dokonalejšího. Tak zní to šumění v korunách zelených lesů, to šumění větru, věčného mládí. Tak Jiřinko, holčičko,